Dobrý den, zdravím vás všechny u dalšího letního odlehčeného dílu. Tentokrát se spolu vydáme po stopách takové jedné zajímavé nevšední pověsti, no a zároveň bych chtěl tímhle videem vaši pozornost připoutat i k památkám, které třeba nejsou tak věhlasné a známé, jako například Karlštejn. Věřím, že i ty méně známé stojí za to. No a pak taky splácím jeden, řekněme, už dlouhodobější dluh, protože tohle video jsem natočil před dvěma lety a trošku se mi zazlobil mi jeden disk a měl jsem za to, že jsem o něj přišel. Podařilo se mi ho obnovit, tak se pojďte podívat vzhůru na Častolovice. Častolovice jsou jedním z těch méně známých zámků, které mine mnoho lidí po cestě z Hradce Králové do Orlických hor. My si v něm ale uděláme tentokrát zastávku, protože se k zámku pojí zajímavá pověst, která se trochu vymyká legendám o Bílé paní. Zatímco Bílá paní jako ochranitelský duch se objevuje na mnoha hradech a zámcích a svým zjevením ohlašuje nějakou důležitou událost, v Častolovicích mají její černou obdobu. Černá Kateřina byla to vlastně Kateřina ze Šternberka. Toto je Kateřina ze Šternberka, o které se říká, že to je černá paní Častolovická. Tato dáma v mládí tak záviděla své sestře pohledného ženicha, do kterého se také zamilovala, až svoji sestru ze závisti otrávila. Aby unikla vyšetřování před hrdelním soudem a rodina se vyhnula ostudě, byla dána do přísného řeholního řádu klarisek v Českém Krumlově, kde také zemřela. Je zajímavé, že současní majitelé zámku, kterými jsou opět Šternberkové, se k Černé Kateřině příliš nehlásí a vyprávění o Kateřině se při prohlídkách příliš neprezentuje. Je tu totiž jedna podivnost. Nápis na obraze tvrdí, že je na něm vyobrazena Katarina von Šternberk a je datován rokem 1527. Tou dobou ještě Šternberkové zámek dlouho nevlastnili. Šternberkové zakoupili zámek v roce 1694 a v jejich držení zůstal až do roku 1942, kdy zámek byl obsazený německou nucenou správou. Černá Kateřina, tak jak to v těchto pověstech bývá, nedošla po své smrti k lidu a proto prý čas od času sestupuje ze svého obrazu a bloudí na Častolovickém zámku po chodbách. Na zámku je zachycena v řeholním obleku a světlejší předmět za ní je prý kamenný sarkofág s mrtvou sestrou. Jestli je Kateřina skutečná historická osoba a zda je přímým předkem současných majitelů, není vůbec jisté. To si nejsem úplně jistý, protože oni ty Šternberkové se dělí do více větví, jsou holičtí Šternberkové, potom dole tam v jižních Čechách a úplně přesně vám neřeknu, jestli to je přímo předek paní Šternberkové nebo není. Jen pro pořádek, Šternberkové tehdy prý sídlili na Konopišti a jak tvrdí web spolku Přátel Častolovic, vražda se mohla odehrát právě tam a obraz pak byl převezen do Častolovic při stěhování. Dcera Kateřiny se podle spolku jmenovala Anna Lucie a provdala se za Adolfa Vratislava ze Šternberka, který koupil Častolovice. Opět je tady několik věcí, které nesedí. Pokud je obraz datován rokem 1527, stěží mohli do roku 1694, kdy Šternberkové koupili Častolovice, projít pouhé dvě generace. A pokud po vraždě své sestry odešla do kláštera, stěží mohla mít potomky. Je to trochu pomotané, ale dřívější kastelán prý záhadnou postavu procházející zámkem spatřil. Tak v podstatě v celém tomhle rytířském sále jsou portréty Šternberků, takže to je taková jakoby rodová galerie a zjevný důvod, proč tady je, to vám nepovím. Podle častých podání se černá paní objevuje i v podobě černé slepice. Podle jiné varianty pověsti si Kateřina vysloužila své prokletí tím, že donutila domluveného snoubence, aby zmučil svou milou, tedy její předchůdkyni. Týraná dívka i zoufalý snoubenec prý potom spáchali sebevraždu. Abychom se neomezovali jen na černou paní, objevuje se tu prý i bílá paní. Mezi Častolovicemi a Sinkovem se také v noci prý zjevoval bílý beránek. Když ho někdo potkal, vždy měl jen tiše uhnout z cesty.
Při opravách zámeckého pivovaru v 19. století prý navíc našli kostru zazděné komtesy. Ale je tu i jeden současný příběh s dobrým koncem. V roce 1948 se zámku zmocnili komunisté a dosavadní majitele vyhnali. 40 let komunismu se na zámku neblaze podepsalo. Když se na začátku 90. let vrátila Diana Šternberková, která zámek opouštila jako malé děvče, čekalo na ní i jedno příjemné překvapení. Je to vlastně domeček, který dostala paní Šternberková od své maminky ke svým 6. narozeninám. A poté vlastně v roce 48, když musela paní Šternberková se svým rodičem zámek opustit, tak ten domeček tady zůstal. V podstatě, kdy v restituci byl zámek navrácen paní Šternberkové zpět, tak při prohledávání všeho, co tady zůstalo, se vynořil i tady ten domeček. Zámek zažil pohnuté časy už od roku 1942, kdy ho zabavili nacisté. Za dob komunismu tu byl i učňovský internát. S černou Kateřinou měli problém i komunisté. Jeden čas se tu prý pověst o ní na pokyn z hůry nesměla vyprávět. Zlé časy na Častolovicích ale přežily všechny záhadné bytosti, všechny pověsti a i nejoblíbenější hračka současné majitelky. No, bylo to pro ní jakoby velká radost, že to tady objevila, protože ona ten domeček měla ráda. Vlastně, když odcházeli narychlo v tom 48., tak si vzali jenom pár osobních věcí a všechno tady museli nechat a odejít. A když se sem vrátila a objevila to tady, tak vlastně to umocnilo ještě, nebo tak mi to přišlo, že to umocnilo vlastně jakoby ten odkaz těch rodičů v tom, že ona tady vlastně to panství tady, to Častolovický nebo ten zámek a ten areál chce jakoby uvízt do původního stavu, otevřít to lidem, ukázat to lidem a vnímá to jakoby poselství a odkaz svých rodičů udržovat ten majetek v dobrém stavu, v dobrém kondici, a aby z toho měli radost ten návštěvníci a nejenom ona sama.